Milí diváci a posluchači, vítám vás u dalšího dílu pořadu Blesk Podcast, který pro vás šoféruje a řídí Jiří Marek. Dnes se tématicky vydáme na rozpálený asfalt. V první části rozhovoru se budeme bavit o miliardáři Radimu Paserovi, který na YouTube umístil video, jak se žené po dálnici přes 400 km v hodině. Druhou část věnujeme ožehavým automotoristickým otázkám. Naším hostem není nikdo menší než samotný šéf-redaktor auto.cz Martin Machala. Vítám vás tady. Děkuji za pozvání. Co jste si říkal, když jste viděl to šílené video, jak Radim Pasera jede v tom svém vozu Bukaty Chiron, 414 km v hodině po německé dálnici? No, já se přiznám, že jako fanoušek aut bych samozřejmě asi nebo možná měl být nadšený, ale přiznám se, že u mě ty pocity byly minimálně smíšené. Říkal jsem si, že to je asi, asi už trošku moc. No. Samozřejmě... Můžeme si bavit o tom, že vlastně bylo čistě teoreticky všechno legální. Byl to úsek, kde platí neomezená rychlost. Auto, které použil, je homologováno na tuto, na tuto rychlost, připraveno. On sám, pan Paser, ještě eh, argumentoval tím, že prošlo prohlídkou přímo Bugaty a Bugaty řeklo, že auto je úplně v pohodě, takže jako by ošetřené to měl. Nicméně pořád si říkám, že tam měl možná nastoupit trošku selský rozum nebo taková úplně jednoduchá úvaha, že byť ta rychlost je tam neomezená a splňuje auto všechny požadavky, že už je to fakt jako hodně, že už je to opravdu jako velký extrém. Já jsem to video samozřejmě viděl a vím, že to zkresluje. Taky mám zkušenost s tím, jak vypadají onboardy, z auta, je to kolikrát dramatičtější než ta zkušenost, kterou zažijete za tím volantem, nicméně jak se tam v tom pravém pruhu objevovaly znenadání ty stojící auta, protože i když jeli třeba 130, 150 km za hodinu, tak najednou to vedle toho Bugatti stálo na té na silnici, takže to jsem si říkal, že by mě zajímalo, s jakým předstihem to auto viděl, byť teda bylo v pravém pruhu, on jel uh, uh, úplně v tom levém, takže ten prostřední byl volný, ale to jsem se vždycky docela jako lekl, jak se tam najednou to auto zjevilo. No. E, trošku smíšený pocity jsem měl. Možná ty auto se také lekla, protože když koukneme na to video, tak všichni sjeli do toho třetího pruhu, nikdo on zůstal v tom druhém. A to je vlastně tříproudá dálnice, jak se řítil. Mm. Těžko říct, že si vůbec tam měli prosto naleknutí, protože to auto <laughs> pro, profrčilo neuvěřitelnou rychlostí kolem nich. To byl určitě jenom takový mžik. možná si říkali, co to vůbec bylo. Zvláštní no to je přesně ta situace, kdy jedete po dálnici, někdo tam profrčí vedle vás a vy si říkáte, co to je za blázna. No jo, jenomže ten profrčí tak maximálně rychlostí kolem 200 km za hodinu u nás na dálnici nebo i v Německu většinou hmm. a tohle to bylo 400, takže tam určitě ten extrém byl a ten věm z toho nenadálého zážitku tam musel být úplně ještě někde jinde. A to ještě, když jsme u toho, když jsem teda ten řidič toho auta v tom třetím pruhu a teďka kolem mě to profrčí, dokážu jako vnímat ten rozdíl mezi 200 a 400? Já si myslím, že ten rozdíl je obrovský. Jakože jsme to viděli i z toho onboardu, když jsem říkal, že může zkreslovat, ale ten pocit té rychlosti tam byl naprosto enormní. Ta silnice je strašně široká, tříproudá, naprosto rovná a stejně z toho videa ta rychlost úplně stříkala. Bylo to opravdu jako strašlivý šrumec, když to řeknu úplně lidově. Takže si myslím, že ten rozdíl i pro ty řidiče na té dálnici musel být obrovský, když se tam kolem nich prořítilo něco, co jede 400 km za hodinu, to je strašná rychlost. No jo, to je fantazí, fantazí. <laughs> Měli bychom si asi vysvětlit, co ten Bugatti Chiron je, kolik to stojí, jak se k nám dostane, jak je složité to vůbec nakoupit ten vůz. Jak je složité, to se přiznám, že nevím. Zatím jsem nenašetřil na Bugatti Chiron, <laughs> takže úplně jistý si nejsem, ale každopádně, co vím, tak tenhle ten konkrétní kousek pana Pasera stál 3,3 milionu eur, což je nějakých 85 hmm. milionů korun. Takže to budu muset ještě dlouho šefredaktořit. E, maximálku udává Bugatti na hodnotě 420 km, e, na stovku to zrychlí za 2,5 sekundy, na 200 km za 7, ne, pardon, to byl ten výjimek předtím, tenhle ten, to umí za 6,5 sekundy, což je moc pěkné zrychlení i na stovku, jako když něco zrychlí na stovku za 6,5 sekundy, tak je to už moc pěkné a tady to je 200 km za hodinu. Ten samotný motor to je 16-válec, 8-litrový, 4 krát přeplňovaný výkon 1500 koní, takže ty hodnoty jsou úplně odstřelený od čehokoliv. To mm -hmm. auto je naprostý extrém. A jsou nějaká auta, která jsou podobně rychlá jako Bugatti Chiron ve světě? Teď se vyrojila spousta těch různých elektrických hypersportů, které dosahují podobných výkonů. Pininfarina Batista 1900 koní, ale. Přiznám se, že takhle z hlavy úplně nevím o žádným e, hypersportu, který by e, překonával takto suverénně 400 km za hodinu. Výkonově už se blíží i překonávají, ale tu rychlost se přiznám teď úplně z hlavy nevím. Hmm. Takže když řeknu, že je to jedno z nejrychlejších aut na světě, tak neříkám nic špatně. Ne, to určitě <laughs> je. To, to rozhodně ne. Hmm. Kolik lidí vlastní Bugatti Chiron, kolik jich je na světě? Já myslím, že ta limitovaná výroba byla na 500 kusů. Takže, a to už je vyprodáno, takže máme po světě 500 kousků. Jaké jsou jeho přednosti? Vy jste říkal, že velmi rychle dokáže vyvinout rychlost až 200 km za hodinu. Tak to je ono, nebo ještě něco je tam navíc, co třeba jiné vozy nemají? Já myslím, že úplně stačí navíc ten výkon, naprosto extrémní, že to auto je docela těžké, to váží dvě tuny samozřejmě, tak v zatáčkách to asi nebude, nebude kdo ví co, i když na okruhu tím právě extrémním výkonem dokáže zajíždět úžasné časy. Ale samozřejmě nejvíc je tam ta rychlost v přímce, kdy prostě šlápnete na ten plyn a to auto vystřelí prakticky z jakýkoliv rychlosti. Tam šlo vidět, jak neuvěřitelně zrychluje z té 300 km rychlosti, která je i pro hodně sportovní auta už limitem nebo stropem. Je to už opravdu velká rychlost a tohleto auto z těch 300 km zrychluje ještě velmi ochotně a suverénně, takže opravdu ta extrémní rychlost, to je něco, co to auto naprosto, čím se naprosto vymyká. To mi zajímavé, nebo mě zaujalo na tom videu, že dlouho se drží na 180 km hodiny. a já jsem si říkal, jestli to není nějaká, nějaké technické zpomalení, jestli on prostě čekal, až bude mít čistou silnici nebo musel počkat, až se nahře nějakým způsobem motor, nevím. Je to možný, že čekal na, nějakou, na nějaký údaj, který jsme si tam nevšimli, že to auto zahříval nějakou nějakou dobu, ale přiznám se, že nevím, nevím, jestli to bylo určitě takhle, ale jako logiku by to dávalo, že zahříval teplota oleje a tak dále. Jsou standardní věci v tom autě, ale nevím, nevím to přesně. Hmm. už jste zmiňoval to jméno Veyron, Bugatti Veyron, ono vlastní také a umístil dokonce s tím video, o tom se budeme bavit. Jak se liší Chiron a Veyron od sebe? Veyron je samozřejmě starší auto o něco, takže když pak děláte nástupce, tak chcete, aby byl silnější, rychlejší, takže zatímco Širon má nějakých 1500 koní, tak Veyron se musel vystačit s tisícem a jedním koníkem. Už to je samozřejmě naprostý extrém, je o kousíček pomalejší, tam ta maximálka se pohybuje kolem nějakých 407 km za hodinu a na tu dvoustovku zrychlí za 7,3, takže kousek pomalejší, ale v zásadě ty auta jsou si dost podobná. Pořád je to ten 16, 16 válec, 8 litrový. Takže v Chiron je prostě rychlejší, modernější, výkonnější. Mm -hmm. Takže vlastně novější hračka, řekněme. Tak, přesně tak. <laughs> Jaká byla nejvyšší rychlost, kterou jste jel po dálnici? Já myslím, že v tom Německu to bylo kolem 200. Mm -hmm. Maximálně jako lehce na 200. Nějakých 210 kilometrů. A přiznám se, že Nikdy jsem neměl takhle úplně prázdné podmínky je, na silnici jako pan Passer v ten, v ten, moment, ale přišlo mi to už dost, no, jako na normální auto, normální provoz. Tahle ta tříproudová silnice za, za, toho, za, toho, provozu, který tam panoval při tom rekordu, tak si myslím, že když byste jel opravdu jako dobrým autem, tak těch 200 km by vám mohlo přijít jako taková příjemná cestovní rychlost na tomhle konkrétním úseku. Ale záleží, kde jedete. No, takže a na okruhu jsem měl o něco rychleji, ale nemyslím si, že jsem měl někdy rychleji než 250. To myslím, že, to myslím, že ne. A dokážete popsat, co dělá vlastně to auto, když ho řídíte v těch 250? Jestli je to nějak znát, jestli se klepe, nebo jak to vypadá? Tak nemělo by. Tak pokud jedete autem, který tuhle tu rychlost zvládá, tak by mělo být stabilní. A to právě, co jsem četl o tom, O tom Šironu, tak i testovací, jestli říkali že i v těch opravdu nejvyšších rychlostech to auto je úžasně stabilní a klidný. Byť tedy jsem četl i vyjádření jednoho z testovacích pilotů, že to už je prostě jiný level a tahle ta rychlost, že to jsou kluci, který, pro který je rychlost denní chleba, který se tím živí. A když vám potom řeknej takový leborec že 400 km za hodinu je prostě ještě úplně jiný level a že oni sami si na to museli trošku zvykat, tak si myslím, že. To nějakou relevanci má a za mě to je opravdu jako už extrémno. Řešíme pořád rychlost, tak aby naši diváci a posluchači si to dokázali představit, tak Formule F1 jezdí kolem 340 km za hodinu. To, to je jejich maximální rychlost na okruhu. Tak je to podle vás bezpečné svištět fakt 400 km po dálnici německé? Jak říkám, on jako by splnil všechny podmínky, neudělal z toho úplně jednoduchého pohledu nic špatně. Na druhou stranu, jak jsem říkal na začátku, měl jsem z toho smíšené pocity a pořád mám, protože přece jenom ta silnice uzavřená nebyla. Nějaký auta se tam jiný pohybovaly. Já bych si dokázal za sebe představit, že tyhle ty rychlostní rekordy by se měly odehrávat spíš v uzavřených podmínkách, bezpečně na nějakým okruhu, kde člověk opravdu ohrozí maximálně tak sebe a svoji techniku, takže. Hmm, za mě, jak jsem řekl už několikrát, to byl opravdu do extrému vyhnaný, vyhnaný pokus, který mě osobně se v podmínkách běžného silničního provozu, ačkoliv to byl úsek, kde teoreticky se touto rychlostí pohybovat mohl, tak mě osobně to úplně se nelíbilo. Jaká jsou všechna rizika, která můžou vést k nehodě v tomto případě? Já totiž myslím na to, jak má, jaký vliv má třeba ta vozovka, po níž jede ten a, automobil, poněvadž to není silniční okruh, je to dálnice asi jako v dobrém stavu, ale stejně stačí třeba nějaký drobný výmol, aby došlo k nehodě. To si úplně nemyslím a myslím si, že taky tu silnici projeli, aby se podívali, nebo doufám, že tu silnici předtím pořádně projeli, aby se podívali, jestli tam něco takového náhodou nekouká, já bych to rozhodně udělal, když bych se něco takového pokoušel. Na druhou stranu moc dobře víme, co může udělat e, malý, e, nějaký malá nečistota nebo e, nějaký kovový předmět na té silnici, co to udělalo s Concordem. Všichni si dobře pamatujeme, že tam byla příčinou té obrovské nehody, že najel na nějakou tu kovovou, nevím, co to bylo přesně, prorazilo to pneumatiku a, a průšvih byl na světě. Takže to samozřejmě asi to se nabízí nejvíc. Nějaké poškození té pneumatiky, ať už vlivem opravdu té extrémní rychlosti, což by nemělo. Ty gumy jsou samozřejmě taky homologované, jsou na to připravené, ale stát se může cokoliv, to vidíme i ve Formuli 1, že jim může prasknout pneumatika, stalo se to xkrát. Takže to bych viděl za sebe jako to největší nebezpečí, nějaké jakékoliv poškození, ať už vnější, vnější vliv nebo prostě slabší kus poškození té pneumatiky. No. Mm -hmm. V roce 2018 Radim Passer na svém YouTubeovém kanále publikoval video, jak v Bugatti Veyron jede po německé dálnici. Tam je dokonce vidět, že má nějaký tým, s nímž se na to připravoval, na tu rychlost, testovali si ten úsek, čekali, jestli to auto je v dobré technické kondici a tak dále a tak dále. A nakonec překonali tu rychlost 402 km v hodině a tehdy to označil, že překonal vlastně nejvyšší rychlostní rekord na veřejně dostupných silnicích. Tak um, Myslíte, že i ta, tentokrát měl nějaký jakoby, tým a že jeho účelem bylo, aby překonal nějaký rekord? Tak já jsem viděl i to video jakoby making of, nebo takový ze uh, zákulisí tam, kde, kde se společně si zajišťovali tu bezpečnost od Boha, aby aby zvládli všechno. A modlilo se tam s ním nějaká desítka lidí, možná to byla, vím, že tam vyráželi ještě i z jinými auty, bylo tam Lamborghini, Bentley, testovali těch aut víc, takže e, určitě tam sám nebyl. Mě třeba osobně překvapilo, že bych čekal, že bude mít nějaké zprávy do vysílačky právě o provozu na té, na té silnici. E, v jeho možnostech určitě bylo pořídící vrtulník, který by sledoval, jestli náhodou tam před ním se něco neděje, protože v těle těch rychlostech, aby před ním bylo nějaký auto, to asi úplně možný není. Nicméně na tom videu samotném jsem viděl opravdu jenom, že tam sedí s nějakým sympatickým chlapcem ještě vedle sebe, ale neviděl jsem, neslyšel jsem nic, že by mu kdokoliv co říkal o situaci před ním. Což já osobně bych třeba čekal, že bude mít pořešeno ještě ještě lépe, ale, ale to jsem tam nezaznamenal. Hmm. Tu poslední paserovou jízdu ní prošetřuje německá policie, neboť podle německých zákonů je nelegální silniční závod a je trestný i v případě, že jsou zúčastní jediný řidič. Teďka cituji, pokud jde nepří rychlostí a hrubě v rozporu se silničními předpisy a bezohledně, aby dosáhl co nejvyšší rychlosti. Tak to, abychom si jenom ujasnili, že mu to asi jen tak neprojde. Myslíte si, že on s tím počítal, že by mohl být trestně stíhaný za tu rychlost? Těžko říct, dovedu si představit, že tento pán má určitě spoustu právníků, kteří mu řeknou, jestli to je košer, není to košer. Takže asi překvapený úplně, překvapilo by mě, kdyby byl nějak výrazně překvapený. Mm -hmm. On se samozřejmě ještě tím jeho životním stylem tak se hodně zaštítoval tím, že měl bezpečnost zaručenou Bohem, což mě jako bezvěrci by asi úplně nestačilo, ale uvidíme, jak to dopadne. jenom abychom pro vysvětlení radím pasere, hluboce věřící člověk patří do církve adventistů sedmého dne, proto často mluví o Bohu a snaží se tyto ideje nadále šířit. Stále sledujete pořád Blesk podcast, kterým vás provází Jiří Marek a se mnou je tu šéf redaktor auto.cz Martin Machala. Teďka uděláme takovou pomyslnou tečku za Radimem Pasrem a budeme se ptát a povídat si o tom, co se děje v automoto v Česku. A první otázka, jak jsou na tom čeští sběratele, když se bavíme o velmi rychlých autech, jejich třeba víc v Česku, takových levozů? Já jsem přesvědčený o tom, že určitě ano. Ono je samozřejmě, když máte takovou tu sbírku, tak ne úplně každý se tím chlubí a je tady spousta sbírek, které jsou spíš tajné, jsou obrovské, nejenom v českém měřítku, ale ve světovém měřítku. Jsou tady jedny z největších sbírek vozů Ferrari, Rolls Royce, ale to jsou opravdu sbírky, do kterých se nejenom běžný smrtelník, ale ani člověk od fochu nemá v podstatě šanci se k ním probojovat, takže je toho tady strašně moc. Češi hmm. jsou tím velmi známí, proslavení, ale jak říkám, jsou to většinou tajné sbírky, do kterých opravdu se nepodíváme. A jak vy to víte, že, že tady jsou? <laughs> tak něco se ke mně doneslo, něco málo, ale eh, pamatuju si, že třeba i když tady byla akce Rolls-Royce, kdy představovali nový model, tak jim velmi záleželo na tom, aby tam měli nějaký konkrétní model z historie. A dokonce ani Rolls-Royce neměla tohleto auto ve svých oficiálních sbírkách a právě se domluvil s jedním pánem. Tady od nás Česka, který má tu největší sbírku Rolls-Royce, že jim auto na akci poskytne, takže i takto se k nám tyto informace dostávají. Hmm. Čím si to vysvětlujete, že je tady tolik sběratelů aut? Tak ono to jde vidět celkově na české ekonomice, že jsme hodně automobilově orientovaná, orientovaná země. V auta tady mají obrovskou tradici i závodění, takže myslím si, že to bude opravdu čistě jenom tím, že jsme taková pořád velmi automobilová země, tak samozřejmě lidi, když na to potom mají prostředky, taky rádi sbírají auta. Já bych to určitě dělal taky, takže eh, takhle bych to viděl, jednoznačně prostě historický kontext. Hmm. A když teda někdo má tuto sbírku, tak klesá cena té sbírky nebo naopak časem stoupá. No v dnešní době zvlášť v dnešní době určitě stoupá, myslím hmm. si, že je velmi rozumné investovat peníze do aut, která na té ceně budou stoupat. Samozřejmě některá stoupají víc, některá míň, některá se tu cenu drží. Takže tam potom tomu, že to na každém, aby si vybral to správné auto, ale investice do zachovalého veterána Youngtimera teď samozřejmě se považuje za velmi bezpečnou a pokud se člověk k tomu autu potom chová tak, jak má, stará se o něj, tak tam o peníze opravdu nepřijde. Hmm, co taková investice třeba do Ferrari? Jako doporučil byste to nebo spíš ne, že to je taky nafoukalá bublina? <laughs> tak samozřejmě Ferrari je jedno 250-ka GTOčko, pořád si myslím, že drží eh, rekord v, eh, jako nejdražší auto na světě, takže těch kousků, který vám zaručí to, že do nich peníze dáte a že vám, že vám vydělají, je samozřejmě spousta. Takže je to takové z mého pohledu možná trochu kliše. Ferrari prostě to zná každý, že? ale určitě se tam najde spousta kousků, která vám udělá radost a do kterých uh, se ty peníze vrazit vyplatí. Hmm. Co je asi nejcennější auto, které teda v Česku tady máme a víme o tom, že je na našem území? Já myslím, že tady někdo má 250 očko. Ale kdo přesně to je, a kolik těch aut eventuálně je, to si, to si takhle z hlavy netroufám říct, ale myslím si, že tady někde je. A čeho vy osobně si nejvíc vážíte, že jste měl tu možnost se v tom svést. Já se přiznám, já svým zaměřením už nějaký pátek jsem spíš na závodní auta. Takže mm -hmm. mě největší radost udělá, když se svezu v něčem závodním na okruhu nebo nebo při nějaké soutěži, takže já úplně nejsem ten typ, který by, který by vyloženě prahl po nějaké sbírce, když hezké by to bylo, peníze uložené, jak jsem říkal, by to byly pěkné. Ale já bych se spíš osobně, já bych se spíš pouštěl do těch závodů. No a tak když jsme v té závodní kategorii, tak jestli byste mohl něco vypíchnout, čím jste se projel a můžu vám ostatní závidět. Tak nevím, jestli závidět, ale řídil jsem kupru uh, Leon TCR, což je opravdu už okruhový speciál, pak jsem jezdil v Brně od pana Janíka, jsem měl půjčenou placku Norma, to je auto, které funguje na přítlaku, už, takže tam musíte do zatáčky jezdit uh, rychle, abyste si vytvořil přítlak a tohoto se přicuclo mm -hmm. k silnici a tu zatáčku jste projel. To byl zatím asi největší zážitek, i když tam jsem se opravdu jako regulérně bál, protože tam si pamatuju, když jsem do toho auta sedal, tak jsem zeptal pana Janíka, jak, jsem, jak, s tím mám jet a on říkal, no prostě přijedeš do zatáčky, ne, řekneš si, že ji projedeš třikrát až čtyřikrát rychleji, než by ti připadalo normálně bezpečný, pak zavřeš oči a zatočíš volantem, no. tak, tak, jsem poděkoval za dobrou radu a snažil se tím řídit a to bylo opravdu jako nádherný extrémní zážitek, no. To je úplně proti půdu sebe záchovat. Je, ono, je, on je to fakt nepříjemný, protože když s tím autem jedete pomalu, tak ono opravdu nefunguje. To opravdu přijedete, zatočíte a nemá prostě ten přítlak. Vystydnou gumy, zatočíte a ono to nezatočí a v ten moment si musíte říct, že máte dvakrát, třikrát rychleji, tak opravdu to jde úplně proti, proti, proti všemu, co se vám odehrává v těle a v hlavě, tak pak opravdu jenom prostě zavřete oči, zatočíte volantem a doufáte. No. Takže tu první zatáčku jste velmi pomalu a pak, když jste zjistil, že to nefunguje, tak se přidal? Bylo to tak, bylo to on, on, on tam konkrétně u, tohle, u téhle té jízdy byly velmi specifické podmínky, kdy bylo ještě opravdu zima, takže mezi tím mi asi za půl kola vychladly pneumatiky a to auto opravdu absolutně nefungovalo, tak jsem se pak vrátil do boxu, nahráli mi znovu gumy a věděl jsem, že tam musím opravdu úplně od, od té první zatáčky jet rychle a tak jsem to zkusil. Cítil jsem, že to auto opravdu drží, funguje a, a byl to zážitek, ale hmm. takový... Taky trochu smíšené pocity, protože jsem se bál, to přiznávám. <laughs> to se nedivím. Zůstaneme pořád u té rychlosti. Teď se budeme bavit o tom, že nová vláda spekuluje, že by zvýšila rychlost na dálnicích ze 130 km za hodinu na 150 km za hodinu. Nacházejí se české dálnice podle vás v tom stavu, aby se takhle mohlo zrychlit? Tak některé úseky asi ano. Dovedu si představit, že na některých novějších úsecích nebo nově zrekonstruovaných jsem slyšel, že D1 prošla nějakou rekonstrukcí. Takže třeba třeba ano, ale já bych byl hodně opatrný, protože myslím si, že každý, kdo jezdíme po dálnicích, tak vidí, že tu 130 dodržuje opravdu málo kdo. Hmm. Že si tak nějak jako ze zvyku přidáváme 20-30 km za hodinu a víme, že ten postih je tam menší a že že nehrozí, aby nám za to vzali papíry, takže když to bude najednou 150 km za hodinu, tak si budeme těch 20-30 km přidávat ke 150 km za hodinu a už to bude 180. A to si myslím, že už už je fakt dost. No. Já bych byl s tímhletím opatrný možná na některých úsecích, kde opravdu je ta dálnice nová, tříproudá, dejme tomu, Možná, ale já bych byl opravdu velmi opatrný, myslím si, že nepatříme úplně k řidičům, kteří by byli vzorem, pokud je o dodržování předpisů a říkám, bál bych se toho, že najednou, když budeme mít 150, jak si budeme automaticky, neříkám všichni, ale většina z nás, OK, tak pojedu 170 a nic, nic mi nehrozí a to už je docela vysoká rychlost. No. A když vidíme teda, jak Češi jsou nezodpovědní, co se týče dodržování limitních rekordů, tak je tady otázka, jak by se chovali ve vzdušném prostoru, poněvadž slovenský létající automobil Aircar získal v pondělí certifikát letové způsobilosti. Znamená to teda, že začíná nová epocha pro auta a zároveň letadla? Já budu asi hodně konzervativní a řeknu, že ne. Myslím si, že tohle to bude opravdu kusová záležitost nějakých nadšenců, ale že by to mělo nějak dramaticky, dramaticky změnit způsob osobní dopravy, to si, to si úplně nemyslím, i když myslím si, že to byl právě představitel této slovenské společnosti, který řekl velmi sebevědomě, že končí normální auta teď začíná ta budoucnost. Třeba mě vyvede z omilu následující roky vývoj situace, ale já tomu moc nevěřím. Mně to připadá, jak když byli v 50. a 60. letech takové ty sci-fi představy, jak budeme budeme jezdit za 10-20 let, jak budeme cestovat na měsíc a tak dále, a kolonizujeme půlku vesmíru, tak mě to připomíná trošku tady tohleto létající auto. Určitě je samozřejmě perfektní, že to dotáhli. To bych považoval za obrovský úspěch, že opravdu to létající auto funguje a může jezdit po silnici, může létat. To rozhodně bych nesněžoval, to je úžasný výkon. Gratuluju na Slovensko, ale nemyslím si, že by se to stalo nějakým rozšířeným fenoménem. Hmm, ale když jste říkal 20-30 let zpátky, že byla ta představa letajících aut, tak byla jenom představa. Teďka skutečně máme letající auto, který dokáže zvládnout, já nevím, vzdálenost 100 km vzduchem, pak si někam dojet zase složit ty křídla. Hmm, tak jestli se to rozšíří, tak přece jenom nějaká, nějaké horní procenta se k tomu můžou dostat, můžou takhle cestovat. Nevěřím tomu. Ne? Nevěřím tomu, ale <laughs> Sám jsem na to zvědavý, kolik těch aut vyrobí, kolik se jich prodá, ale nevěřím tomu, že by to mělo být byť jednotky procent. V těch aut obyčejných je strašně moc a aby se dotáhly takto specifická, specifická věc, aby se dotáhla na jednotky procent, tak hmm. moc tomu nevěřím. A dokázal byste si představit, jak to udělat, aby to mohlo fungovat? Co by se muselo zlepšit nebo... Tak my se k tomu dostaneme, ale teď vidíme, jaké všechny problémy jsou s rozvojem elektromobility, co to znamená připravit na to infrastrukturu. Takže tady by to bylo zřejmě ještě složitější a přesně nevím, jak to bude fungovat v praxi, jestli opravdu já s tím autem budu muset jít někam na letiště a odtud vzlétat nebo jestli opravdu stačí že se rozjedu někde na, na nějaké rovince. Mm -hmm. Vedle mě bude frčet pan Pasera, a já vedle něj s letajícím autem a budeme se přetahovat. Takže to to nevím, jak to bude fungovat, samozřejmě, pokud by byla ta sci-fi představa, že dám půso manželce, tam mi dá svačinu do práce a já se za barákem rozjedu a vzl vzlétnu, tak by to bylo asi hezké, ale nevím, nevím, jak to bude fungovat přesně. Mm, takže vás ani nenapadá nějaké jako využití, které by to mohlo mít? Já Pořád si myslím, že to bude opravdu jako takový koníček pro nadšence, že to praktické využití, že by jednotlivcům nebo nějaká služba, možná třeba i nějaká služba, to by možná byl pěkný biznis, že založit si takovou to auto, letecko, taxi službu, že by mm -hmm. mohlo přitáhnout nějaké i zákazníky, že by to mohlo být zajímavý marketingový tahák, ale. Zatím si to možná mám slabou představivost, ale zatím, zatím si to nemůžu moc, moc představit. Zmiňoval jste elektromobily a infrastrukturu, která musí vzniknout. Nemám pro vás lehčí otázku, než jestli jsou elektromobily opravdu ekologičtější než spalovací motory. Já vám děkuji za tuto velmi lehkou otázku. To je samozřejmě strašně komplikovaná otázka. Já si troufám říct, že, že ne, že samozřejmě vyrobit elektromobil je velmi velká zátěž, hlavně baterii. Pak zlikvidovat baterii elektromobilu je obrovská zátěž, všichni víme, odkud se v současném stavu bere elektřina, takže rozhodně to nejde říct takto paušálně, že by, že by elektromobil přinesl nějakou, obrovskou spásu přírodě a, a tak dále. Nicméně potom ta představa toho, že jdete po ulici a kolem vás se pohybují jenom elektromobily, které opravdu nic nevypouští, tak to si myslím, že je pěkné a kdo by nechtěl žít v prostředí, kde se mu bude dobře dýchat, takže to samozřejmě tento benefit to přinést může. Na druhou stranu, moderní auta jsou s těmi emisemi už tak, tak nízko, že nic strašného se neděje, ani když kolem vás projede moderní nové auto se spalovacím motorem. Takže čistý vzduch ve městech asi je pěkná představa, nicméně pořád e, vkládat do rukou elektromobilů takovou nějakou samopá, samospásnou e, zachraňující budoucnost, že díky nim tady najednou si budeme mít všichni krásně zeleně. To si myslím, že je cestné a že to uznává i spousta lidí, který, který elektromobil vlastní, který elektromobilům fandí. Skutečně to není úplně ta jednoznačná cesta k lepším zítřkům. A není to třeba podobné jako u solárních panelů, že máme ty první verze těch elektromobilů a třeba za 20 let k tomu dopracujeme? Určitě, ten pokrok je tam. Skutečně jako každým rokem ty technologie jdou strašně rychle nahoru. To je, ten vývoj je enormní, to vidíme, že co nám ještě opravdu skoro pár měsíců dozadu, pár let dozadu připadalo jako dojezd, který není možný, tak teď už ty elektromobily opravdu zvládnou 300-400 km, Tesla 650 km, je to, začíná to být standardem, takže opravdu ta technologie těch baterek se vyvíjí obrovsky rychle. Takže možná za 10 let, když si o tom budeme povídat, tak už nám odpadne třeba ten argument o té náročnosti ekologické na výrobu a likvidaci potom těch baterek, těch akumulátorů, ale teď aktuálně to ještě, to ještě v takové fázi není. Hmm, a nebude téma ani dojezd. Dojezd, to je téma, který je taky velmi složitý. Třeba Tesla opravdu ujede 600, 650 km a co vím od zkušeností vlastníků Tesel, tak to nějakým extrémním způsobem ani neovlivňuje zima ale my v redakci máme elektromobil, moderní elektromobil, Mercedes EQC a tam teda tu zimu cítíme velmi. Tam opravdu ten dojezd padá z nějakých standardních 300 km, to padá na 250 i, i míň, takže a stoupá spotřeba. Když jsme s tím jezdili v létě, tak jsme dokázali jezdit za nějakých 20 kWh a víc. Teď se nejsme schopni dostat pod, pod 30 kWh, takže e, Pořád si myslím, že na většinu aktuálních současných elektromobilů ta zima opravdu vliv má dost nezanedbatelný, takže bych řekl. Já moc děkuji, že jste se věnoval všem tématům, co jsem si pro vás připravil, milí diváci posluchači. Pokud vás to zaujalo, tak určitě doporučuji stránku auto.cz, které šéfuje Martin Machala. Děkuji za pozvání, bylo to fajn. Já <laughs> slyším a vám děkuji, že jste nás doposlouchali, dokoukali a těším se u dalšího dílu pořadu Blesk Podcast.